Čau lidi, tak snad to ani dlouho netrvalo a vítám vás tady zase u dalšího videa za Golemana, série Goleman Fail. Natáčím to hnedka poté, co jsme dotočili to předchozí video, takže doufám, že to opravdu dlouho netrvalo a že tady tohleto video taky co nejrychleji vydám. Samozřejmě možná mezi tím vyjde nějaký ten útočník, aby jsme byli úplně přesní. A třeba ještě úplně jiná hra. Každopádně doufám, že jste všechny ty videa mezi tímhletím a předchozím Goleman Failem viděli. No a pokud ano, pokud ne, tak si samozřejmě pauzujte tohle video, podívejte se prvně na ty ostatní videa. No a pokud ano, tak si užívejte samozřejmě tohleto video, protože v tomto videu hrajeme na farmě, což naprosto respektuju. Myslím si, že to pro nás může být jedině spruha a že se snad nám podaří urvat o něco málo lepší výsledek. No a pokud tomu tak bude, tak budeme jedině rádi, protože v ten moment to pro nás bude znamenat samozřejmě třeba i návrat zpátky do New York Islanders, ale jak říkám, pokud mám vyhrát pohár tady na farmě, tak si ho rád vyhraju. Samozřejmě pokud budeme dobře chytat, jestli tomu tak bude nebo ne, tak to nás možná tak nějak přesvědčí i tohleto utkání, protože jak říkáme, to moje první utkání na farmě, je to v podstatě hned následující zápas po předchozím videu, takže jsem nehrál vůbec za kamerou, natáčím to hned poté, co jsem zamáčkl slzu, že jsem prostě vyhytal hrozný předchozí utkání. No a zatím to nevypadá vůbec špatně, zatím hrajeme především my v útočném pásmu. Tři střely už šly na soupeřícího brankaře, což v rámci dvou minut tohoto virtuálního hokeje není vůbec málo. Každopádně máme tady samozřejmě nové spoluhráče, novou soupisku, takže na tady tyhle jich jména si budu muset nějakou chvilku zvykat a nejspíš se nebudu teďka v tuhle chvíli úplně snažit komentovat. Každopádně tenhle ten odraz byl zajímavý. Nevím, jestli se to počítá jako první střela, či nikoli, ale nevypadalo to vůbec špatně, protože ten můj brankář se tak nějak jako zvláštně k tomu kotouči se postavil, ale trošku jsem se bál, aby tam ten zákrok přišel. Naštěstí tedy přišel a díky tomu tady v tuhle chvíli stále je tady bezbrankové skóre a jediné, co mě zajímá, tak to je to, jestli tam tady přišel ten můj první zákrok, nebo ještě ne. Každopádně možná první zákrok přijde v této situaci, protože teď nám tady docela jednoduše projel jeden z hráčů a teď to tady zkoušel dokonce i backendem z jedné strany a potom z druhé strany jeho spoluhráč. Každopádně teď už je jasné tady, že nějaký ten zákrok na svém kontě máme, těžko říct nakonec tedy kolik, ale doufejme, že jich spoustu přidáme a že naopak soupeř nepřidá téměř nebo vůbec žádné góly. Takže to tady ale soupeře za svojí vlastní bránou, zkouší se dostat do nějakého protiútoku, což se mu teď v tuhle chvíli i daří. Myers teďka dělá prostor, no a je to tady klasická. Je to tady klasicky, a to v podobě rychlé nahrávky zpátky na střed, kde nejsou obránci, ti šli zrovna na párek a na kolo. No a než se vrátili, tak tady bohužel máme gól, který ale nekončí v soupeřovy síti, ale v té naší. Myslím si, že kdyby to tomuhle hráči prošlo, tak náš obránce tam sice možná bude, ale pokud by nebyl, tak tam byl zase i další soupeř, takže v tomto případě prostě kde jsme my, tak tam je minimálně dvakrát nebo třikrát soupeř, takže v tomto okamžiku tady se soupeř dostává do vedení. No a je to škoda, protože tady těchto gólů dostává relativně dost a nechci z nich poučit, ale ne a ne tak nějaké začít chytat, prostě tyhle nechytnu, tyhle ne. Tohle jsou střely z první, ve které prostě musíte kryt tu levou stranu. Protože pokud byste ji nekryli, tak to prostě dopadne špatně. Tady jsme viděli Kašeho, který se pokusil teďka v tuhle chvíli propálit. Jeden z našich betonů, ale to se mu naštěstí nepovedlo, teď tedy znovu my. První střela vyšla, ale byla samozřejmě s úspěšným zákrokem na druhé straně, ta střela druhá už ale ne. Tam už nemusel nikdo z hráčů zasahovat, no a my se teďka díváme na první zakázané uvolnění. A co se týče střel, tak my máme zatím tady tři úspěšné zákroky a jeden neúspěšný, což znamená 75% úspěšnost, což není fajn. Ale doufejme, že se nám tady tyhle tedy procentuální šance ještě zlepší a tady to je ale velká škoda. Tady si myslím, že náš spoluhráč, kdyby to mířil trošičku více doprava, tak z toho mohl být úplně jednoduchý úvodní gól i na straně naší, protože tam si myslím, že toho prostoru bylo opravdu hodně. Brankař se podle mě nepřesouval úplně rychle, ale dobře, tentokrát to tady nevyšlo. Po vyhraném buli se ale ještě stále držíme v útočném pásmu, ale teď tam byla zablokovaná střela, těžko říct si naším hráčem nebo soupeřem. Každopádně brankář nemusel zasahovat. Naopak teď se teďka v tuhle chvíli zase soupeři snaží usadit v našem obraném pásmu. Ach jo, tak jo lidi, dobře no, tak
Další gol. Tady tenhle byl, myslím si, že tak nějak mezi betony. Každopádně, kolik těch hráčů tam proboval ten soupeř má? Prostě vždycky je tam ten jeden hráč navíc, který se prostě najednou z ničeho nic uvolní a je tam prostě před mnou sám. I tady se v podstatě na malou chvilku zjevil tak nějak nespozorován a mohl se tam připsat nějakou tu úspěšnou střelu, což se nakonec tady úplně nepodařilo, ale my jsme na to samozřejmě jedině rádi. A my nic takového, co soupeř nedokážeme předvést, bohužel. My si nedokážeme nahrát před bránou, kdyby tam už stál jenom náš hráč. Tady naopak se to tady nahrává na pětkrát a potom to většinou skončí na jednom ze spíše obránců než brankaři. V tom případě tam sice zákrok byl, ale nic velkého z toho nakonec tady nevzniklo. Teď ale rychlé přenesení hry do útočného pásma, kde ale náš hráč zlomil hokejku, takže teď je zase se smůlou, tak jsme se nedostali k další střele. No a dostáváme se do poslední minutky první třetiny. Ne, tohle prostě soupeř umí. Tohle to, co nám tady v tuhle chvíli způsobilo ten první gol, tak to prostě soupeř si dokáže vychytat. Teď si tady ještě docela dlouho drží kotouč. Tohle nakonec byl zákrok. A další už nebude muset přidat, tam byla zablokovaná střela netka o prvního hráče, takže nakonec tady vidíme, jak konečný stav utkání po první třetině, a to je tedy dva góly pro soupeře a žádný gól pro nás. Máme tedy sice o dva střelecké pokusy víc, ale to pro tentokrát nic moc velkého neznamenalo, takže máme co dotahovat a doufujeme, že to dotáhneme hnedka z téhleté druhé třetině, protože zatím nejsem spokojený, zatím jsem docela frustrovaný z toho, jak prostě se tady snažím hrát hokej a vůbec mi to nejde, dostávám tady laciný góly a to je prostě něco, co bych si asi měl odpustit a budu se o to samozřejmě snažit. Samozřejmě uvidíme, jestli nám to vyjde nebo nevyjde. Tady teďka v tuhle chvíli se o něco snaží samozřejmě naši hráči v útočném pásmu. Tady tam možná měl natáhnout až do backendu a zkusit mu to poslat na tu vzdálenější tyč. Ale střela z toho byla, takže to bereme samozřejmě úspěšně a doufujeme, že to tak nějak konečně vyjde. No, po prohraném boli tedy se teďka v tuhle chvíli hra zase přesouvá před naši bránu. Tentokrát to tam jeden z hráčů zkoušel hodně na vzdálenější tyč, ale tomu nevyšlo. Ale tady je znovu vidět to, co prostě potřebujeme i my na té druhé straně, a to je to, že tady prostě toho hráče před brankou nepustíme k té dodáčce. Tam zase prostě na dlouho hůl to tam ještě... Děkuju, tak jo. Já jsem, víte, co je vtipný, že podle komentátora jsem si to tam dal já, ne, že by to ta hra měla nastavený tak, že on tato nemůže dorazit, takže ta šestka to tam v podstatě nechá ten kotouč přímo na čáře a jak se přesouvám, tak ho tam prostě sklepnu. Jo, tady to bude hezky vidět, no, nevím, jestli úplně hezky, ale prostě šestka to tam nechá a já v ten moment prostě už nemám co dělat, protože buď by to tam doklepl ten hráč, ten soupeř, který tam byl, anebo já, no, to je prostě hustý, jakože asi v pohodě, no. A i to uvidíme, jo, vlastně teď se to tady nahraje, on to vezme ten náš, udělá tohle, nechá to na té čáře. Jak se to dává nahoru, takhle se to dá. Nechá to na té čáře, protože ta hra ho nepustí dál, jo, on by normálně měl ještě projít, protože ta hokejka prostě půjde dál. No, ale v ten moment už prostě jako já nemám co jiného udělat a je to gol. No, upřímně řečeno si myslím, že opravdu, i kdybych tam teďka v tuhle chvíli stál a jako ne, nechci to tam dorazit, tak prostě by to tam dal ta 31, takže 3-0 a děkujeme. Děkujeme a to začíná vypadat docela blbě, tenhle ten zápas, protože z těch pár střel, které na nás šly, tak jsme dostali už 3 góly a náš tým ne se prosadit. Přestože tenhle ten tým má dělené první místě v rámci jejich divize, tak zatím úplně nevím jak to, protože upřímně řečeno zatím vůbec nic nepředvedli a hraje se stále prostě spíše u nás než u soupeře. Ale stále ještě tady před náma víc než polovinu zápasu, takže je tady stále možnost, že to tady ještě náš tým nějakým způsobem zlomí. Takže pane Tarasov na té druhé straně zatím předvádí kvalitní zákroky a relativně jisté zákroky, díky čemuž my prostě teďka nemáme úplně moc prostoru a šancí. Gilbert, další střela, no a tohle bych já nikdy neudělal. Mě by to tam sklepo do té branky. On teďka v tuhle chvíli to tam zvládl ten Tarasov velice dobře, že se tam jenom vzal prostě tu lapačku a zabránil, aby se ten kotouč dál hýbal.
Tak má další vyrané buly, další střela, ale zablokovaná od soupeře. Neodrazila se do branky, což je škoda, to kdyby se odrazilo, tak bychom byli samozřejmě o to radši. Myers, teď si dělá střeleckou pozici, ale nakonec to šlo mimo. Josefson, Lowe teďka zaváží do útočného pásma. Nenašel nikoho před bránou, tak to zkouší zpátky na modrou, to se mu podařilo, ale hned zase první zablokovaná střela. Nakonec ale přišla ta druhá, tam už si Tarasov musel přičíst nějaký ten zákrok. Teď se tady snažíme hrát útočném pásmu, no ale nakonec to bylo bez střely a teď je to tady znovu soupeř, který se pokusí taktéž ještě si tady připsat nějaký ten gól. Pak tentokrát jsme dokázali tady tohle tu střelu zastavit. No a znovu tady my u kotouče. Myslím, že tam teďka v tuhle chvíli spousta hráčů bude střídat, ale tady to nakonec nedopadlo úplně špatně. Gólem to neskončilo, ale přijde mi, že konečně se tady tak nějak začínáme trošičku prosazovat. Teď na několikrát to tady jeden z našich hráčů zkouší sám. Nikdo jiný mu nepomohl, no a nakonec po třech pokusech střeleckých, tak to nakonec skončilo až tady ve výstroji v Lapačce Tarasova a ten tady zatím stále drží bezbrankové skóre, nebo spíše ne bezbrankové skóre, ale čistý stav na jeho straně. Bezbrankový stav samozřejmě už nějakou tu chvilku neplatí, no a já prostě jsem pomalej, já prostě nevím, no. Jestli bych se měl v ten moment už přesouvat dřív, přestože to máš ten soupeř na té levé straně, těžko říct, protože já prostě tu animaci i udělám, nebo cokoliv, ale je to prostě pozdě, je to prostě pozdě. A asi jo, asi prostě když tam vidím takhle už hodně na pravé straně toho hráče, nebo spíše u mantinelu, tak prostě asi se budu muset přesouvat. Dobře no, tak jo no, tak máme z toho tady další gol. Teď tady samozřejmě nějaký ten další úspěšný zákrok, ale moc jich není, stále jich moc není a co ještě samozřejmě horší, tak to je to, že přestože máme vyhraných 11 buly z celkových 14, teď tedy z celkových 15, tak ne a ne z toho padnout gól. Ne a ne si z toho udělat nějakou velkou šanci. A to je samozřejmě velký problém, protože prostě přestože tady můžeme prohrát 1-0 nebo 6-0 nebo 10-0, tak prostě dokud náš tým taktéž nebude dávat góly, tak je to vlastně ve výsledku úplně jedno. O kolik gólů prohráváme, protože v tomhle případě tady prostě ne a ne přijít nějaký ten gól do branky soupeře a mě to samozřejmě moc a moc mrzí. Tak doufejme, že už teďka v tuhle chvíli se tady připíšeme třeba už jenom pár úspěšných střeleckých pokusů nebo spíše zákroků a naopak se tady ještě soupeři párkrát tak nějak propadnou a třeba z toho bude nějaký ten gól jako je teď. Tak konečně tady vidíme na farmě i první gól. Trvalo to 16 střel, než se tedy k tomu prvnímu gólu konečně náš tým přiblížil. Až 17. střela byla ta správná, což je hodně, hodně střeleckých pokusů na jeden gól. Na druhé straně bylo střeleckých pokusů pouze 10, z toho 4 góly, takže to si asi můžeme jednoduše srovnat, jak úspěšná ta střelecká šance je na jedné a druhé straně. My se teďka usazujeme v útočném pásmu, je tady poslední několika málo okamžiků a tady to mělo jít zase do backendu. To je prostě ten forehand, to má přečtený soupeřů brankař. To prostě mělo jít do backendu a jenom už zavěsit někam nahoru nebo kamkoliv. Myslím, že na té pravé straně by prostě bylo daleko víc místa. Nic takového se ale nestalo. A díky tomu tady vidíme už tady poslední střelu v této třetině. Nakonec možná ještě i tahleta se bude počítat, ale i tahleta byla úspěšná. No a z 20 střel na straně jedné, tak je to pouze jeden gól, na straně druhé z 10 střel jsou to góly 4. Vypadá to, že kdyby New York Islanders měl ještě nižší farmu než tuto, tak by mě tam poslali, protože ani tady to zatím nevypadá dobře. A to hraju na semi-pro, což je prostě už hodně, hodně nízká hodně nízká obtížnost. Je to v podstatě ta druhá nejnižší a přesto všechno prostě tady dostávám všelijaký góly, včetně prostě svých vlastních. Ale my se tady nezdáváme, dáváme hnedka na začátku třetí třetiny, ještě ani ne minutku po začátku této 20 minutovky gól na 2-4. A vypadá to, že náš tým se ještě nevzdal, to je samozřejmě jedině dobře a budeme doufat, že se tady ještě třeba dostaneme do nějakého dramatického závěru. A nehledě na tom, že prostě my budeme mít statisticky prostě špatné utkání, tak to třeba alespoň na to vítězství bude stačit, to by bylo skvělý, ale nebudeme přebíhat, stále jsou tam
ty rozdílové dva góly. Tím pádem je tady stále to daleko lépe nahnuté právě pro soupeře. No a právě soupeř teďka zaváží do našeho obraného pásma. Ten to vzal celé na sebe. Konec se to zase někam odrazilo ten kotouč, ale naštěstí dostatečně daleko, aby to neohrozilo na podruhé tu naši branku. Modrou čáru, zablokovaná střela dokonce od vlastního hráče, od našeho vlastního hráče, abych byl tady přesný, a to je samozřejmě velký problém, protože to jsou, řekněme, bolestivé zákroky pro našeho hráče, kteří se do toho nechtěli takhle rozhodně položit. Teď tedy levé křídlo zaváží do tučného pásma. Dělá si prostor, zase na modré čáře tady přišly dvě rychlé nahrávky. Dorážka nakonec přišla, ale až příliš pozdě. 12,5 minutky, teď tady už docela dost z toho, z té třetí třetiny protihráči ukrojili, ale myslím si, že stále tady ten prostor k tomu to tady ještě srovnat je. A tohle je velká škoda, tady si myslím, že to sice bylo z těžkého úlhu, ale ta šance tam rozhodně byla. Šance tam i tentokrát, no ale ta dorážka ne a ne, přijít ten správný okamžik, teď to bylo vedle. Josefson tam měl obrovskou šanci a netrefil branku, tohle ho ještě možná bude mrzet. Zkouší to i teďka na podruhé, ale teď už tam tedy byl soupeř připraven. A to je strašná škoda, tam si myslím, že to měl zamířit jenom prostě do té odkryté branky a mohl to být gól, nakonec nic takového se tady nestalo. Drake teď má po vyhrané bude trošičku problém, ale teď už tady znovu soupeř a dokonce z toho vypadá, že to bude takový menší break. A už se prostě nehýbu. Jo, já jsem tam prostě takhle zůstal a už jsem prostě se nemohl pohnout dál doleva. Tak to bylo docela zvláštní, ale naštěstí se nic nestalo. Každopádně nestalo se ani nic na druhé straně, Tarasov stále drží. A stále tady drží ten dvougólový rozdíl. 8,5 minutky před koncem třetí třetiny. Pojďme tady ještě pro nějaké to úspěšné buly, to nám tentokrát nevychází, ale udrželi jsme si útočné pásmo. Střela z toho přišla, ale byla zablokovaná, ale tahle už zablokovaná není a je to Bellows, který se tady teďka v tuhle chvíli připisuje důležitý gól. No a už jsme tady téměř srovnali. Je to tady 4-3, stále tady pro soupeře, ale už to vypadá o poznání lépe. Každopádně my se stále musíme koncentrovat tak, aby jsme nedostali nějakého zbytečného góla, naopak, aby tady teď v tuhle chvíli jsme podpořili náš tým a ten ještě dokázal srovnat. Tohle byla šance, ale zase jeden z našich hráčů netrefil zařízení. Tentokrát trefil pouze brankaře. Ten se tedy připisuje další úspěšný zákrok, no a je to Kaše, který teďka v tuhle chvíli zaváží do útočního pásma. A tohle nebyla vůbec špatná střela nakonec, ale nekončí až mezi diváky. Myslím si, že to vyletí až do ochranné sítě. Nebylo tomu tak, takže hra může vesele pokračovat dál. 5 minut do konce, je z toho střela, ale zase nekončí tam, kde by měla. Brankář vůbec nemusel zasahovat, šlo to mimo. A my už jsme tady v poslední 4 minutovce třetí třetiny. Teď se nám tady hráči hodně rychle tak nějak pohybují v našem obraném pásmu, stále tady soupeř drží kotouč. Tohle bylo taktéž hodně nahoru, takže jsme si taktéž nemuseli připsat žádný zákrok. Teď jsme ale zase rozehrali na soupeře a z toho mohl být velký problém, naštěstí tam ale přišel dobrý bodyček. Teď zase tedy my, ale Tarasov drží. Tarasov drží i 2 minutky před koncem třetí třetiny, stále tedy ten jednogólový náskok. No a Filadelfská farma tady teď v tuhle chvíli může začít, nechci říct slavit, ale může začít pomalinku přemýšlet nad tím případným vítězstvím, protože už opravdu nejsou od něj úplně daleko. Hlavně když se teď tady ještě odečte nějaký ten další čas. Protože v tomto případě jsme zase hráli v našem obraném pásmu hodně daleko od soupeřova území. No a dostáváme se do poslední minutky, uvidíme, jestli náš tým bude chtít odvolat brankaře, myslím si, že by to měl zvážit. Je z toho střela, ale Tarasov drží. Tarasov drží, bude tady buly v útočném pásmu, my se ale stále nacházíme v brance. Nic se tady nezměnilo, trošku mě to překvapuje, myslím si, že tady na tom případě by se to asi mohlo klidně zkusit i bez brankaře, ale ne potom, co Filadelfská farma vyhraje kotouč, vyhraje buly a my si tady budeme muset připsat ještě nějaký ten zákrok, teď už se zkusím odebrat, je to tak, tak teď už tedy opravdu trenér řekl, že můžeme jít na střídačku, no a poslední 30 sekund asi zahrají tedy naši hráči bez brankaře, takže tohleto buly je o to důležitější, 14-10, myslím, že ty důležité buly jsme měli pouze v té první třetině, teď už se nám v tom úplně nedaří, no a Kaše to teďka může zkusit sám, nakonec na to neskusil sám, tohle ale je mimo.
Stále tady nějaká ta šance, teď se tady náš tým rozjíždí do útočného pásma, 16 sekund od nás dělí od konce této třetí třetiny, stále potřebujeme ještě ale srovnat tenhle ten zápas. Uf, se tady odpočívá od porodu posledních několika málo okamžiků, ale my to ještě zvládáme, OK, tak zpět do zápasu, 7 sekund před koncem jsme tady srovnali. A přestože my máme zatím stále pouze 10 úspěšných zákroků z celkových 14 střel, tak si nejspíš hnedka v prvním zápasu na farmě zahrajeme prodloužení a nakonec to třeba může být i za ty dva body. Nakonec to za ty dva body třeba být může. 33 střel proti 14, to je hodně nevyrovnaný zápas, co se týče střel, ale na góly je to vyrovnané i po 60 minutách. No a právě proto nám začíná 5 minutovka v situaci 3 proti 3. Soupeř díky tomu, že vyhrál Bully, tak se to tady může zkusit hned z té první situace. To se mu ale nepodařilo, já jsem si tam připsal úspěšný zákrok, teď tedy náš tým, který zaváží do útočného pásma. Měla si prostor, 56 to zkusila tak nějak sám. Teď tam byl dobrý bodyček, ale my se k tomu kotouči ještě dostaneme, bodyček byl vracen. A teď už tedy znovu soupeř. Soupeř, který je dokonce nejrychlejší, znovu z toho je takový menší break. Soupeř to každopádně trošku pozastavil. A nakonec tady znovu my, 2 minutky před koncem. 42 zaváží do útočného pásma, dělá si prostor, také čekal na své spoluhráče, až mu prostřídají, to se nakonec ale úplně nepodařilo, protože ta nahrávka už neprošla na nikoho z nich. Teď tedy zase soupeř. A ten to dal dobře. Tak bohužel, jenom za bod. Jenom za bod, ale vzhledem k tomu, jak to vypadalo, tak si myslím, že asi můžu být spokojený s týmovým výkonem, ne s mým osobním, to byla zase tady, jak můžete vidět, červená známka za D. A kdybych mohl, tak asi vyletím, naštěstí, ale vyletět nemůžu, jej, a díky tomu tedy samozřejmě se můžeme s tím stále snažit dál a dál, aby jsme se snad dostali k nějakým těm lepším výsledkům, než tomu bylo tentokrát, vypadá to, že náš tým nám bude dávat příležitosti, protože hnedka v dalším zápasu proti farmě Pittsburghu, pokud se na to tak nastoupím. Každopádně, jestli tady tohleto video uvidíte nebo ne, to ještě uvidím, nejspíš to možná zahraju za kamerou, aby jsme se tak trošku posunuli, protože to je pro 2. leda 2021, tím pádem do nějakých playoff je to ještě x a x několik zápasů. No a uvidíme se příště, lidi. Doufám, že jste si tady tohleto video tak nějak užili. Pokud jste to vypli po prvních 10 minutách, tak chápu, že si říkáte sakra, zase prohrál s tak velkým rozdílem. Nakonec tomu tak úplně nebylo, ale prohra to bohužel byla. No a já se na vás budu těšit tedy příště. Mějte se krásně a zase někdy u dalšího videa. Čau.